vedeli, jestli to bude zvarčeno a budeme trolit. Doufám, že to vyjde a já nebudu zdržovat, můžeme jít rovnou na to. Takže budeme trolit třeba Greenskua. Koukneme, kdo tady je. Nevím, kdo má všechno přesně. A třeba dáme fake the op. A teď Greenskua 9183. Dali jsme mu fake the opa a schválně, jak na to bude reagovat. Zatím na to nějak nereaguje. Vypadá to, že nic. Tak zkusíme mu něco vzít. Invosí. Tečka Grisku. 9183. No, on má bariéru, no to teda. Co tady má? Super elitra, Wow, zkusíme mu třeba vzít meč. Uvidíme, jak na to bude reagovat. Dáme mu tam třeba sekeru, ne? Dáme mu tam diamanty. Schválně. Schválně, jestli bude reagovat nějak. Hele. Tak mu to zase dáme do inventáře. Jmeno invosi.greenskua 9183. doufám, že to stihnu. Jmeno invosi. Tedyčka Greenskua. už po mně jde. Tak to rychle dáme do inventáře. Schválně, jak bude reagovat. Prej, dík. Tak co kdybychom mu dali třeba fake opa. Je tady fake OP? Není, že jo? Je tady fake OP? Tak zkusíme třeba Maki Zaki. Yes. Aha, tak on není online, tak to je škoda. To bychom ještě mohli dát Greenskua za troll. Porteme ho třeba, nedáme mu, já vím, jméno Boom, tečka Greenskua 9183. A umřel. On jak bude reagovat? Schválně. Připojil se nový hráč, tak mu napíšeme ahoj. Mastič. Vypadá, že je to youtuber, jak já, tyjo. Mastič. Dobrý mastič. Co kdybychom na něho udělali troll? Dáme mu fake OP. Fake OP Mastič Anti. Schválně, jak bude reagovat. Jsem dal fake OP Mastiči. On si myslí, že jsem dal OP a přitom ne. To je dobrý. To je dobře.
ale budem tu iba chvilku, lebo potom pojdem do nastavit OBS. Co to? Hostič ID. Aha, ale můj youtuber. Jasně, počkej, jo. Kdo trolí? Počkat. Někdo trolí. Majitel serveru LOL. Nevěřím. Tak třeba dáme... co bychom dali? Troll. Koukneme. Troll boss. Drop invent. Troll boss. Anvil. Anvil. No, Anvil. Gren. Skull. 9183. Uzvali jsme na nějakou vadlinu, která neletí. Kdo mě poslal? Někdo mě poslal? Kdo mě poslal nahoru? Já taky pošlu do nahoru, ne? Počkat. Lomeno border. Border. A Gren School 9183. Uslali jsme ho do na hranice. Takže, samozřejmě jsme vytrolili mastiče. Vytrolili mastiče. Tak, kdyby jsme vytrolili majitela serveru, dáme mu noob. Kdo říkal, že má, že je opravené lomeno? Vidím pravý opak. OK, takže jak jsem říkal, tak dáme majitelovi serveru jméno noob. Spadně jak bude reagovat. Takže noob.cz hráčko double jaký korda. Jak? Dáme teď třeba dalšímu, tady jsou dva majitelé, tak dáme i tomu druhému. George man 6644. Jak bude reagovat? Zkusíme se ještě na něho portnout. Sám nevím, jak to vypadá. Green school ne, myslím. Já tak on už asi nemá doba, no. To byla dlouhá doba. Tak dáme třeba, dáme si nick, třeba, dám se sám nuba, abych viděl, jak to vypadá, protože já si to nepamatuju, nevím, a zase, kdo říkal, že funguje lomeno, nevím, že my, nikdo na Varšavu už není, takže už bohužel budu muset to dokončit video. Nevím teda, proč mám Steve, protože normálně tady mám svůj skin. Ale, takže dejte like, odběr i se zvonečkem a já se s vámi loučím.